Čauli, tady zase CZ Playmaster a dneska se zahráme kompety. Tohle video natáčím předem, potřebuji se trošku prostě předehrát, ale tomu vám říkám, že to má banger. A toto video má i tohle úplně vůbec. Samozřejmě pokud je vám 10 let, tak můžete a máte rádi prostě. Ale rodičům bych to neukazovala, jestli vám je 10. Ale jak chcete. Takže vezmu si jeden. Tu prdala. Cože? Jo, to se střídá nebo cenzuruje, jo. A budu mít nového editora i stříhače. Takže, co bych řekl dál? No, tohle video bude určený pro jen na nějakou dobu, protože to je chtěl bych vám říct, že se budu jmenovat jinak, chci změnit moje jméno, jako jak se jmenuji ve Stemnovku. Jo, bylo to LSPčko, prostě bohužel. Tohle je pěkný skin. Ten Star Trek, tohle to bych měl. Do prdele, si to seká. Fakt, co to je? To tady asi nebude moc, to za cenzurou. Protože to je já vím, že on se jmenuje Skibidi Toilet, ale má tam aby Olof a to tam nemůžu prostě dát. To cenzurové stejně jako se to ale i na. Pokud to říkám špatně, omlouvám se, ale já to prostě tady říct nemůžu. To bude za nějakou dobu, ale bude to určené pro děti. Jako, já se mi nechci hrát z Adolf Hitler M, ale bohužel. Kamu? Jsou tady. Píkej to. Kurva! O ne, to je blbý. Oni jsou trošku jako nahypení, jo. Proč zase... To je dobrý, jo. To by tam nemělo být vůbec. To mi... OK. Co budeme mít kámoš, tak dobré. A to prostě mám Adolfa, samozřejmě Adolfa, jenom Adolfa. Zbytek tady nemůžu říkat. A cenzuru to
No, budu to cenzurovat, co to tam je, protože nechci, abych od YouTube Já tohle video budu muset ukončit, až to dohráme. A teď nechci dělat, protože prostě něco potřebuji říct. Jirko? Jsou můj táta, akorát že já teď hraju a natáčím video. Tak já ti to pak ukážu. Neodepisuj mu. Ne, ale já ti to pak jenom ukážu. Já to asi nechci vidět. Neodepisuj mu. No to nebudu. Stejně nemůžu ani. Ještě to tak bavit. No, takže... To prostě. Své jméno to nebudu. Možná to bude. No. Hero. Až to budu moc. Až budu mít jaký účet. To se mnou. Já jsem vedu, já jsem tady horší. No, ani to. Dobře. No, jak týplo. No a posledně se to ale nejde. Ale vyhrali jsme. Naštěstí. První ven. Ever. Hi team! Hi team! Oh, fuck. No prdele! Kurva. To bude pro určité lidi snívat. A rozhodně tohle je obsah pro děti, protože tady můžu prostě debilové fakt. Tyhle jo, tuhle. Ajbo. Tak vezmem si... Já nemám na vypo, že? Tak si vezmeme... Do prdele! Brava vole. Tak. Kámo, nepilujme furt. Já toto video musím ukončit. Zatím čau, no, budu mít bán, takže kompety nebudu teď natáčet. Takže lidi, ahoj.